Já vás vítám u nového vlogu. Máme něco málo po 8 hodině. Já mám dneska konečně volno, je pátek a frčím na nákup jídla do Polska. Takže jsem si udělala jenom takový rychlej make-up po ránu a dala jsem si takhle bílý, takový žebrovaný tričko, to už jsem vám ukazovala, nosím ho velmi ráda, takovýhle materiál. Máme tady samozřejmě opět pomocnici Koninku, tu jste taky dlouho neviděli, takže teď ji aspoň po delší době vidíte. No a k tomu mám teda v obyč takhle džíny, beru si tenisky, protože dneska je jenom nějakých kolem 20 stupňů, takže myslím, že takhle to bude akorát. A jedu teda nečekaně, protože kamarád jede na nákupy jídla, tak jsem říkala, že se teda přidám. Co tam hledáš, prosím tě? Přestaně bychom museli jít v neděli na nákup, takže to je jedno, kdy to nakoupím a v Polsku je to samozřejmě výhodnější. Takže až přijedu, tak vám ukážu nákup. Chtěla jsem se s váma takhle osobně aspoň pozdravit, ukázat vám tady tu naši chlupatou Koninku krásnou, která se pořád mazlinká, viď, pořád všechno při starým. Tak já si chci vzít chlaďák, abych měla kam dát chlazený potraviny a koukněte, kdo mi to tady zabral. Koninko, já potřebuji jít nakoupit. Co na to říkáš? Koní, já potřebuji jít nakoupit. Haló? Haló, ty, já musím jít nakoupit, broučku. Máš tady milion pelíšků a ty si vždycky vybereš krabici nebo prostě chlaďák nebo naše složený oblečení, viď? Že jo? No, takže já jdu Koninku vyhodit a jedu na nákup. A o pár hodin později jsem zpátky, tohle je teda můj nákup a jdu vám teda rychle ukázat chlazený a pak se jdu naobědvat, protože už mám fakt hrozný hlad. Takže rychle to ukážu, rychle to dám do ledničky a naobědvám se a pak vám ukážu teda zbytek. Tak, jdeme na to. V Lidlu jsem vzala nějaký proteinový jogurty. Tady ty se jmenují teda Serek, takže myslím, že to je nějaký sýr, ale nejsem si tím úplně jistá, ale asi jo. Takže to mě zaujalo, vzala jsem takhle dva. Potom jsem vzala proteinový jogurty kokosový, to jsem snad u nás ještě neviděla, ale já jsem dlouho nebyla v Lidlu, takže možná proto. Pak tady mám další, takhle jahodový, teda malinový, jahodový. Pak mě zaujalo tady z Passion Fruit, to jsem vzala dvakrát. A vzala jsem si jednu kapsičku kakaovou a jednu vanilkovou. A potom jsem vzala ještě tyhle tyčinky, dvě tmavý a dvě nějaký jahodový mám tady. A pak, co už ode mě znáte, tak jsou tyhle sýry klasický, mají tam hodně levnější než u nás. Tady mám ještě cheddar, to mám moc ráda, tady ty jednotlivě balený kuřecí šunku. Pak vyplatilo se v Německu vzít Lerdemer, tak zkusila jsem vzít tady nějaký protein, ten jsem ještě asi neměla. Co má přítel moc rád, tak je tady ta šunka, nebo salám, nebo co to je, takže to jsem mu vzala. A pak pětkrát tuhle naši milovanou šunku, tu už jsem vám ukazovala taky, milionkrát. No pak jsem tady vzala nějaký biojogurt, opět Passion Fruit, potom nějaký jogurtek takhle ještě s kouskama sušenek, dvě mozzarely a všichni pořád jedí tuhle burátu. Chtěla jsem to vyzkoušet, tak nevím vůbec, jak to chutná ani jak se to čte, ale dám si to. Jsem na to zvědavá. Potom natírací tady sýry, třikrát sýr do salátu, další takhle malá šunka a taky ode mě znáte už tyhle salátový výborný sýry, takže ty nesměly chybět. Pak tady mám dva úplně moje nejoblíbenější kefíry a dneska jsem tam objevila nově tady cty s příchutí mango marakuja a jeden takhle kávovej, takže taky jsem nám vzala na zkoušku, abychom vyzkoušeli zase něco novýho. Pak jsem chtěla vyzkoušet tyhle Nesquik snacky, jejich tam 8, bylo to za necelý 2 eura. Opět tady mám ještě jeden Lerdemer a pak přítel má rád od Ehrmana tyhle jogurty, takže vzala jsem mu tady marcipánovej, tiramisu, panna cottu, potom štrůdl a citronovej. Takže to jsou takhle chlazené věci, jdu to hodit do ledničky, jdu se naobědvat a ukážu vám zbytek. Tak a teď už jdeme v klidu na ten zbytek, konečně jsem naobědvaná a jsem teda úplně vyřízená. Byli jsme tam vlastně, vyjížděli jsme někde kolem 9. hodiny a vrátili jsme se ve 1:45, takže fakt to bylo náročný.
Ještě po včerejšku, kdy jsem byla v práci, takže jsem úplně vyřízená a půjdu si asi lehnout a spát na chvilku. Dám vařit do papiňáku vývar, nastavím si budík a půjdu spát na chvíli, nebo se aspoň lehnout. Ale jdu vám to teda i ukázat. Takže mám tady pro přítele tyhle mini rolky od 7 Days, měly v akci a zaujaly mě. Pak tady mám ještě nějaký chipsy z barbecue, protože on má různý tady ty z barbecue a s kořením rád. Potom jsem mu ještě vzala jedny Cheetos s pizzovou příchutí a já jsem si vzala svoje nejoblíbenější křupky, humus s mořskou solí. Mám je tady pětkrát a už víte, že v zahraničí je kupuju pokaždý, protože jsou fakt nejlepší. Zaujalo mě dneska v Lidlu i tohle balení takových jablečných taštiček, nebylo to vůbec drahý a bude to chutnat si myslím jako malý štrudlíky, takže abychom měli zase něco novýho na zkoušku. A pak jsem si tady vzala tady ty krekry s mořskou solí a viděla jsem tam ještě sírový, tak ty mě hodně, hodně zaujaly, budou určitě výborný. No, pak tady mám kroasány s mléčnou náplní, opět pro přítele, protože on má tyhle věci nejradši na takovou rychlostní dani. A co mě v Lidlu taky hodně zaujalo, měli tam nějaký španělský nebo mexický týden a to jsou tyhle churros, který jsou ve formě vlastně cereálí z kořicových, takže to jsem taky čapla. Pak, co už jsem zkoušela teda v autě, tak tahle proteinová tyčinka, byly tam takhle v balení 3 s bílou čokoládou, je moc dobrá. A pak jsem vzala ještě balení 8 takhle nějakých mysli tyčinek do kabelky nebo do práce, je to taky rychlovka s nějakým ovocem nebo s jogurtem. Pak jsem vzala dvoje těstoviny, jedny takovýhle vrtulky a potom tady ty placatý. Dál tady mám nějaký bio pečivo, takový ty bulky na rozpečení a zapomněla jsem si dát ještě do ledničky margarín. Mám tady do zásoby dvoje pasírovaný rajčata a tady ty mini tortilky, ty se mi tam moc líbily. A vzala jsem i tady ty kukuřičný takový jako trubičky, nebo jak tomu mám říct, když zrovna mi třeba nebude úplně dobře od žaludku, tak jsou fajn tady ty snacky. Já ráda mám vždycky v zásobě nějaký takhle kukuřiční nebo tyhle chlebíky. To je bezva, když člověku není dobře. Většinou, když já mám svoje dny a dám si prášek, tak nemám pak úplně chuť. Ani nejsem schopná úplně vařit, takže tohle to jistí. Můžu si to vzít i do postele, kde ležím, takže úžasný. Pak, co mám moc ráda, kupuju to i tady, tak jsou tyhle jablečné chipsy, jsou to vlastně křížely, ale jsou opravdu moc dobrý. No, potom tady mám 3 takhle další nějaký tyčinky s oříškama, s kokosem a kamarád mi doporučil tady šťávu zeleninovou, že je moc dobrá, takže vzala jsem jednu na zkoušku. Mám tady i fíky, balení avokád se tam vyplatilo, chlebík, tuňák ve vlastní šťávě, v balení po 3 a pro přítele tady šťávu, mám tady malinovou s lipovým květem a višňovou, pak dvoje krájený rajčata. No, já nejradši teda kupuju v DM-ku, ale když už jsem byla na nákupu, tak vzala jsem. Pak bílý fazole, klasický fazole. Miluju tuhle krájenou červenou řepu ochucenou, to je výborná, mám 2x. Kokosový mlíko do zásoby, pak tady obyčejní takhle bujony. Já to dávám občas do polívky nebo do omáčky. Sardinky, čokoládu na vaření, 3x na nějaký koláče, už mi všechny došly. Pak tady mám vanilinový cukr takhle v balení. A oříšky nesolený, pražený, ty mám ráda do jídel, do různých asijských nahoru. Opražím si to ještě i sama na pánvi, je to výborný. Pak tady mám pražený, solený, jednu Colgate pastu, protože máme doma samý takový, který nejsou úplně moc fresh a já mám ráda si dát takhle hodně fresh jednou za čas, takže byla i v nějaký akci. Tak jsem jí zkrátka šoupla do košíku a jako poslední tady mám takhle koření na brambory. No a kdyby vás zajímala cena za tady ten nákup plus ty chlazený potraviny, co jsem vám ukazovala, tak byli jsme teda v Lidlu, kde jsem platila 1500, pak jsme byli v Netu, tam jsem brala jenom nějaký ty sýry, tam jsem platila 290 korun a v Kauflandu jsem nechala 800. Takže jsem utratila nějaký 2,5 tisíce, ale myslím si, že toho mám opravdu hodně, hodně do zásoby a tady by mě to rozhodně stálo minimálně o 1000 víc. Takže nakoupila jsem fakt krásně, máme zase spoustu takhle věcí jak do ledničky, tak trvanlivých věcí do zásoby a zase doufám, že dlouho nebudu muset takhle na velký nákup, jenom dokoupit občas zeleninu, ovoce
a tyhle čerstvé věci. Po delší době vám samozřejmě musím ukázat i naše zvířecí mazlíčky. Takže tady máme Amálku, ta si tady teďkon běhá. No a s tím je teda spojený i další Super Zoo Box, takže vám opět ukážu, co bylo tentokrát obsahem. Mrkneme na to, Amálka už běží. Tentokrát teda je boxík pro koninku, pro kočičku. Takže ukážu vám, co se v něm tentokrát nacházelo. Máme tady jako první granulky pro kastrované kočky, což se mi zrovna hodí, protože koninka je kastrovaná. A koukám, že jsou z příchutí kuřete. To si myslím, že by jí mohlo chutnat. A jsou od značky Britcare. Takže jsem zvědavá, jak budou veliký a jaký budou šmakovat. A Málka by si je hnedka dala, koukám taky. A to není pro tebe. Tak, potom tady máme, koukám, hračku, nekousej tu krabici, broučku. A je to hračka, která je vlastně udělaná takhle z dřívka, což se mi moc líbí. Má na sobě jutový provázek a takovýhle krásný srdíčko. Já jsem si původně myslela, že srdíčko je z kočičí šanty, ale píšou tady v letáčku, že je vyrobená z rostliny, která se nazývá Actindie a má prý podobné účinky jako kočičí šanta. Takže no, koukám, že... Ne, počkej, dej mi to! Ježišmarja. A Málko, no tak viděli jste v přímém přenosu, jak mi chtěla ukrást tady hračku pro konínku. Takže to budeme muset schovat tam, kam Amálka nechodí, aby to konínce nevzal. Takže takováhle krásná, zajímavá hračka. Amálku už máme kde jinde než v krabici, no bezva, děkuju. Moc mi dneska pomáháš, Amálko, opravdu. A potom tady máme poslední věc a je to věc, kterou určitě využijeme. A je to vlastně sprej na srst pro kočky. Jak víte, tak konínka je dlouhosrstá, takže tohle rozhodně bude skvělý pomocník při rozčesávání. Je to teda biospray a vlastně píšou tady, že srst má být po tom použití pružnější, má se snadno rozčesávat a nemá se pak zacuchávat, což je teda úžasný. Zní to skvěle, tak uvidíme, jestli to tak opravdu bude. Takže my i tentokrát děkujeme za nádherný boxík, už se těšíme na další a já teda jdu ty hračky nebo tu hračku oddělat a dát jí konínce, ať má taky radost. Tak vypadá to, že i konínce se hračka líbí, viď? Líbí se ti? A Málka teda za ní furt taky běhá. Ne, pojď. No, paráda. Tak se jí líbí. Tak to jsem moc ráda. Jinak jsem vám v průběhu videa ukazovala balíček ze Super Zoo a chtěla bych vám ukázat ještě jednou takhle tyhle Brit granulky. Nejenom, že kočičce teda moc chutná, ale co je úplně fantastický a ještě jsem to v životě nikde neviděla, tak je to zapínání nebo zavírání. Ono to je něco jako suchý zip. Takhle se vám to pokusím přiblížit. A opravdu je to skvělý. Prostě nikdy se mi tak dobře nezavíral obál od granulí než tohle. To, kdo to vymyslel, tak byl fakt geniální. Koninka už teď čuchá, protože jí moc chutnají. Můžeme jí zkusit pár dát, jestli to sní. Doufám, že to nesní a Amálka mezi tím. Tak ne, dej si. No, takže opravdu ten obál je naprosto fantastický, protože nevím, jestli to slyšíte. Určitě jo, ale úplně krásně, těsně se to zavře. Takže fakt jako paráda, nic z toho nevypadne a takový ty obaly, kde jsou, nevím, jak se to vůbec jmenuje, koukám, že mám fixu na ruce, no to je jedno. No, tak no, koukejte, konínka už to zblajzla a chtěla by další, fakt jí chutnaj. Ale chtěla jsem říct, že ty obaly, kde jsou takový pásky jenom tenký, tak to jako mi nikdy nejde se do toho správně trefit, furt se to otvírá a to. A tohle je opravdu fantastický, úplně božsky zavřený. Koukněte, když to otočím a sypu, tak prostě nic se nevysype. Geniální. Opravdu geniální obal. Vím, že to je taková jako blbost spíš, ale mě to teda fakt nadchlo. A mohli by dělat teda všude takovýhle zavírání u granulek nebo u dobrůtek. Je to fantastický. Tak, já vám jdu aspoň ještě ukázat nějaký balíčky. Protože vůbec nic absolutně teď nestíhám, jak mám novou práci. Ale říkala jsem si, že o nákupy vás nesmím ochudit. Cupitá mi tady zase Amálka s konínkou. Už je teda večer, ale jdeme na to.
Já jsem se objednávala teda z Notína, protože měli dopravu zdarma a chtěla jsem se tam koupit tuhle vůni Avon Cherish, kterou mám hrozně ráda a velice mi voní už x let. Kupuju si ji pořád dokola a měli ji tam asi o 150 levnější než všude jinde a ještě s tou dopravou zdarma, tak jsem si ji vzala. Potom jsem tam čapla v nějakém výprodeji, myslím, že to někdo ukazoval. Nejsem si jistá, jestli to nebyla Martina. Tenhle parfumovaný deodorant a jak říkám, byl za pár korun, tak jsem chtěla jenom zkusit, jak to voní, protože to bylo i dobře hodnocený a říkala jsem si, že do práce na takový rychlý přestříkání to bude když tak fajn. A je to taková hodně svěží, citrusová, bych řekla, vůně. Není to úplně vůně, kterou bych preferovala, ale voní to pěkně, určitě ji spotřebuju. No a potom, protože nám přichází podzim, tak jsem si musela objednat zásobu vosku, protože vosky mi dochází. Takže jsem si objednala vonavý vosky, měli je tam opět v akci a vzala jsem si teda tenhle jablečnej, červený, ten voní krásně. Potom jsem si vzala, no všechny voní krásně vlastně, potom jsem si vzala dvě tyhle stejné vůně, pak tady mám vůni s takhle s těma světýlkama a se stromečkem. Potom tuhle tu určitě všichni znáte. Si myslím, kdo máte rádi Yankee Candle. A pak tady mám ještě jednu. Má teda nádherný obal. A ta voní taky krásně a hodně silně. Už jsem ji měla. No co je? A málko. Co pak? No a potom jsem si ještě zkusila objednat od značky Country Candle. Bylo to taky velice dobře hodnocený, takhle voní vosky. Je jich tady 6 a jsem zvědavá, jak to bude vonět. Ještě jsem neměla nic od téhle značky, ale jak říkám, hodnocení bylo velice kladný, takže uvidíme. Snad bude vonět pěkně. No, potom jsem si potřebovala objednat asi po roce a půl konečně kryt na telefon, takže jsem zavítala na e-shop, už vůbec nevím, jak se jmenoval, ale napíšu vám to sem. A objednala jsem si jedno takhle červený a jedno fialový pouzdro. A opravdu jsou nádherný, ani jsem nečekala, že budou tak pěkný. Možná je trošku umatlaný z práce, tak se omlouvám. Takhle vypadá z boku. Doufám, že to je zaostřený. Takhle se mi líbí, že má vlastně vyšší to pouzdro, než jsou ty čočky foťáku, aby se mi to nepoškrábalo. Tak to je za mě úplně fajn. Skvěle se drží a je opravdu velice příjemný a nebyl vůbec drahej, stál snad 150 korun. Takže já jsem velmi nadšená, jak z tohohle, no všude prostě chlupit, strašný, musím uklidit. No, nedá se nic dělat, reálný život. No a tady mám teda i to samý v červený, a, nebo v takové rudý barvě. To bude krásná na podzim, takže jsem moc spokojená. Já jsem měla totiž takovýhle úplně vobič, už je taky už mudlaný hrozně, pouzdro, průhledný, ale to mi vadilo, že jsme odírali ty čočky vzadu na telefonu. Takže jsem to právě potřebovala takhle vyměnit. No, já jsem se přesunula na zem a potřebovala jsem si objednat nějaký kozačky. A já vždycky čekám, až budou výprodeje. A no, zase tady mám obě holky. To je prostě hrozný. Vy jste všude. No, vy jste všude, že jo? No, obě. Obě pipiny. No, takže potřebovala jsem si nějaký objednat a chtěla jsem počkat, až budou slevy a výprodeje. A na gateu teďkon měli kozačky, takovýhle teplý s kožíškem, jsou opravdu teplý, tak koní, prosím tě, nech to. Tak tam byly za nějakých 200, asi 80 korun koní. Žeši, tady fascinují ty drátky, to je hrozný. Běž, já to chci natočit, obě běžte, šup, kšt. Takže mě zaujaly, že jsou právě takhle teploučky, že byly ve velký slevě, mají i vysokou podrážku, takže mi v nich nebude chladno, nebo to tak vypadá. Vzadu mají takhle šněrování a jsou opravdu moc pohodlný. A říkala jsem si, i kdybych je měla mít třeba jenom do práce, aby mi bylo teplo, tak budou fajn, ale celkově si myslím, že je unosím i na ven, jsou moc pěkný. Tak a potom jsem potřebovala nějaký kozačky a našla jsem na Sportissimu tyhle, byly ve slevě asi za 400, něco málo přes 400. A já jsem hlavně scháněla kozačky, který zaprvé teda budou v nějaký slevě, nechci za ně dávat úplně 1500 a vejš. Já jsem teda zvyklá vždycky nakupovat po sezóně ve výprodejích, přijde mi to tak fajn. Takže to jsem jenom takhle na úvod chtěla říct a ty kozačky jsem chtěla, aby neměly ani zlatý, ani stříbrný detaily.
protože prostě chci, aby se hodili ke všemu. No a na tom sporty si mu se mi právě našlo takhle ve slevě na netu. Objednala jsem si je na prodejnu, tam jsem si je vyzkoušela, skvěle mi sednou, tak jsem si je vzala. Mají teda černý zip, takže neruší to žádná ta kovová barva. A mají tady vlastně takovouhle gumu, takže se krásně přizpůsobějí vlastně i noze. Takže z toho mám radost, mají takhle i vroubkovaný ten spodek, takže doufám, že se to nebude klouzat. A jsem z nich teda nadšená. Konečně mám nějaký vysoký boty do sněhu, protože já jsem vždycky měla jenom buď takhle vysoký, nebo o kousek vyšší a teď jsem snad rok, dva nemohla sehnat normální, hezký kozačky. Takže hurá, konečně nějaký mám. Takže to jsou takhle aspoň nákupy za poslední dobu, když už nic víc vám takhle moc ve vlogu neukážu, protože nestíhám. Tak aspoň takhle něco vidíte a budu se snažit teda si to nějak líp skorigovat. A určitě vám budu točit zase videa takový záživnější, ale prostě znáte to sami, někdy to úplně nejde tak, jak bychom chtěli. Takže to jsem vám aspoň takhle chtěla udělat radost v uvozovkách nákupama. Vím, že se na nákupy koukáte rádi, stejně jako já, takže takhle ještě nějaký oblečení. Ještě bych vám v dnešním videu ráda ukázala balíček, a to z produkty od téhle značky. A já jsem měla možnost vybrat si něco na zkoušku a vybrala jsem si teda pár produktů, které mě zaujaly nejvíc. Co mě zaujalo jako první, tak jsou tyhle CBD gumoví medvídci. A já jsem teda nikdy nic neskoušela takhle s obsahem CBD, takže i proto jsem na to velice zvědavá, jaký to bude. Tyhle medvídci jsou vhodný i pro lidi, kterým nevyhovují běžné kapsle a nebo kapky. Takhle vám teda můžu ukázat pár medvídků, jak vypadají, abyste měli představu. Konínce už to tady voní. Takže takhle vypadají. A myslím si, že to opravdu fajn taková nenásilná varianta, jak do sebe dostat vitamíny, když právě někomu třeba vadí ta chuť kapek nebo kapslí. Medvídci obsahují širokospektrální CBD a já jsem si je teda vybrala hlavně na psychickou pohodu, takže jsem velice zvědavá na to, jak mi budou vyhovovat postupem času, jestli uvidím nějaký výsledky a určitě pak uvidíte ještě detailní recenzi i na mém blogu. Dál jsem si tam vybrala probiotika, což si myslím, že je taky fajn volba, hlavně teď na podzim a na zimu. Probiotika obsahují teda 12 živých bakteriálních kultur a taky 10 jednotek tvořící biokolonie. Jinak běhá mi tady Amálka, kdybyste slyšeli nějaký cupitání, tak mi tady chodí. A tyhle probiotika jsou vhodný teda i pro vegetariány. A já sice nemám žádný problémy, co se týče trávení, ale protože je hodně důležitý zdravý střev, právě proto, abychom byli celkově zdraví, tak jsem si právě takhle na zimní a podzimní období chtěla nějaký pořídit, takže vybrala jsem si zrovna, když jsem měla tu možnost od téhle značky a jsem moc zvědavá taky na to, jak mi budou vyhovovat. No a potom tady mám ještě arašídový máslo, což je teda výborný zdroj bílkovin, neobsahuje žádný přidaný cukr, má vysoký obsah vlákniny a opět je vhodný i pro vegany. Je to opravdu obrovská pixla, má to 0,5 kg. A když se koukneme na složení, tak to jsou opravdu jenom 100% arašídy. Takže kvalitní burákový máslo, tady můžete vidět i jak vypadá, protože to má průhledný balení. Takže tyhle tři kousky já budu teďkon testovat, jsem zvědavá i jak mi sednou. A nejvíc jsem popravdě zvědavá na ty CBD medvídky, protože jak jsem říkala, nic s obsahem CBD jsem ještě nikdy neskoušela. A o to víc jsem na to zvědavá.